Čau. No, ty jsi ukázal. Budeme kopat penalty, ale ty budeš bránit. Jo, to zvládnu. No, nevím, jak budu chytat rukama, ale... Jak to? Prostě to nějak budu chytat. Jo. Dívejte se na Ronalda. Teď dej to levou gól. Zkus levou gól. Já jsem totiž prava. No, tak jako to je docela blbý, no. Možná dá góla, nikdy nevíš. A Rabona, ne, nedám Rabonu. Počkej. Počkejte. To je marný, že? Lidi. Kop šajtlou. Tak to. Hoši, myslíte si, že to dá? Jo. Tak to nedá. Tak? A. Jo. Normálně kop, jak chceš. Dívejte, sedu ho. No, to je prčicí. Lidi, myslíte si, že mě obehrají? Vem si telefon. Já jdu pro míč. Kopej jakkoliv. Tak levou. Levou. Nechte. Zkus dělat šibu. Jo. Ale to dám góla. No mě to je jedno. Chtěl jsem to. Ty můžeš jakkoliv. Gol to bylo úplně vedle. Ale tak jsem spadl na zem. Co říkáš? Totiž... Jo, to totiž tady klouže, že Vojto? Co, neklouže? Klouže. Tak to je... No oni to jsem hodil lavičkou. Kamo, tam mám úplně volno. Kamo. Ty můžeš jakkoliv. Ale to kopu pořád. Klidně. No tak si pojď pro míč.